Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Vítejte u dalšího rozhovoru u mě na Houseboatu. Jsem Petr Horký a dnes mohu s nadsázkou říct, že se budeme bavit o tom, že poletovat ve vzduchu a mít hlavu v oblacích se může velmi vyplácet i při řízení pracovních procesů a týmu. Protože můj dnešní host Stanislav Vojtíšek byl dlouholetým pilotem a kapitánem dopravních letadel. Svoje rozsáhlé zkušenosti z letových situací přenesl do života na zemi. V současné době se věnuje krizovému řízení a konzultuje rozhodovací procesy a nastavení týmu ve firmách. Ještě dodávám, že toto video bez reklam i s bonusovými doporučeními od dnešního hosta je k dispozici pro předplatitele na www.herohero.co/Petr Horký. A teď už začíná rozhovor se zkušeným pilotem Stanislavem Vojtíškem. Dámy a pánové, Stanislav Vojtíšek je můj letitý kamarád. Ahoj, Stando. Ahoj, díky za pozvání. A je to také dopravní pilot, který má nalétáno kolik hodin? Bez pár drobných 14 000 hodin. 14 000 hodin s dopravním letadlem prostě po celém světě. Tak. A ty jsi byl tuším kapitánem taky. No, byl. To byla celkem jako zajímavá zkušenost. Moje generace přišla do ČSA, kde jsem kdysi teda začínal a strávil jsem tam potom bezmála 19 let. Tak moje generace měla vlastně to štěstí, že my jsme přišli do ČSA ve chvíli, kdy jednak odcházela ta garda těch starších kapitánů do penze a taky se ta aerolinka hodně modernizovala, prostě přicházely, že jako ty západní stroje a taky početně to narůstalo, takže vlastně ta cesta jako na tu kapitánskou sedačku netrvala až tak dlouho. Uh-huh. Někdy to zabere fakt jako roky a roky, takže u nás to bylo takový docela jako progresivní a taky teda člověka to samozřejmě přinutilo k tomu se jako podle toho nějak adaptovat, protože hold, všechno to bylo prostě o tom, že najednou sedíš na levou, teď máš to letadlo na povel a možná by třeba ještě nějaká ta tisícovka hodin třeba byla člověku jako k duhu, jo, ale zase si tím člověk jako ošlapal ten terén a měl pak co předávat dál, no, jako to rozhodování. 14 000 hodin, kolik to je roků? No, je to skoro 26 let, no. A ono se to počítá jako dost obtížně, protože záleží samozřejmě, kde lítáš, u koho lítáš, na jakém typu letadla a teda tím pádem, kolik hodin vlastně ročně nalítáš, protože jsou třeba aerolinky, myslím hodně právě low cost nebo takový ty regionální společnosti, kde se vlastně jako lítá ročně docela hodně, to může být třeba 90-100 hodin, takový to, což už je opravdu jako úplně na limitu a lidi jsou jako hodně unavený, no tak potom jako za ten rok můžeš nalítat... Počkej, 100 hodin ročně? Pardon, měsíčně. Jo, já jsem si říkal, Já jsem právě jako mířil k tomu, že jsem chtěl říct, že pak vlastně člověk ročně teda v tom úhrnu může třeba nalítat 900 hodin, 1000 hodin. Jo, to je opravdu jako hodně. No a pak vlastně jako teoreticky, když bys to takhle počítal, tak těch 14 000 hodin poskládáš za 14 let, ale pak zase jsou třeba aerolinky, kde se lítá míň. Na těch dálkovkách taky, co jsem lítal pak vlastně tu druhou půlku kariéry, tak jako tam sice jako lítáš dlouhý ty tratě, no ale zase třeba těch 100 hodin jako měsíčně neděláš, jo, lítáš třeba 70, zhruba nějak takhle a teď k tomu nějaká dovolená nebo něco prostě, no přeškoluješ se na nějaký typ, tak třeba 2 měsíce jako nesedíš v tom éru, takže ono se to pak jako neskládá za trochu delší dobu, no. Pár takových těch otázek, co se tě ptají úplně všichni, jo. To jsi někdy byli v situaci, že jste třeba mohli spadnout? Jo, už se někdy padal, pane kapitáne. Ne, myslím, že ne. Myslím, že ne. Jsem vlastně v tomhle tom měl jako štěstí a jako nějak se mě takový ty vážnější věci jako vyhýbaly a určitě jako ne, že by to bylo jako bez nějakých jako technických trablů, které čas po času přijdou, ale určitě nebyly jako život ohrožující. Takže naopak, ti piloti dneska to jeho by tam sedne, takhle zmáčkne čudlíky, všechno dělají automaty a on takhle, jako, kdyby mohl, tak bude kouřit, jinak prostě maští ho, blbuje letušky a je to přistání jeden automat, to všechno si to pípá samo. Je to no, tak jak říkal jeden odborník, no tak přijdeš, napíšeš tam Paříž, zmáčkneš Enter a tím je hotovo, no, ale je fakt, že ta automatizace se dneska jako hodně posunula, to je pravda. Já třeba díky tomu, že jsem teda zažil trošičku ještě jako ty míň sofistikovaný letadla, někde v té druhé půlce 90. let, pak vlastně 737 Boeinga, což byla taková zlatá klasika, prostě už automatizace v takový tý přiměřený míře a furt ještě takový to klasický prostě tradiční jako letadlo a pak teda už jsem jako vlastně zbytek kariéry trávil na nějakým typu Airbusu, což už je letadlo
jako fly-by-wire, je to letadlo, který prostě už je jako hodně technicky, samozřejmě jako fly-by-wire. Je to vlastně elektroimpulzní, to znamená, není to, to letadlo už nemá řízení, který by byl nějakýma lanama nebo táhlama. Jo, už prostě necítíš aero vlastně, už jenom posíláš jeho, nějaké elektronické vzkazy tím. Ano, asi vlastně to říkáš takhle správně. V podstatě zjednodušeně, jednak se to teda už neřídí beranama, konkrétně Airbus, ale takovým sidestickem, což je taková, taková jako pěkná věc, ono člověk se toho vlastně bojí, když jako přejde z těch klasických jako letadel, tak si říká Krista pána, tady jako budu řídit nějakým, teď někdo říká joystick, někdo jako říká tam tím klacíkem a tak, jo. Zvlášť ty lidi, co Airbus nemají rádi. Napadají paralely člověka, co by to mohlo všechno být, ano. Ano, až tam jsem nedošel, nicméně teda sidestick prostě je věc, ke který když jako si poprvé sedneš, tak zjistíš, že ti to jako bezvadně padne do ruky, což je pro mě jako fakt úplně úžasný. Shodou okolností teda jenom odbočím. Sehnal jsem kdysi knihu, jak vlastně ho jako designovali, a když jsem zjistil, kolik set pilotů vlastně jako na ten sidestick šáhalo a teď jako říká, hele, tady ta hrana je moc jako ostrá a tady ještě to chce. Čili myslím si, že kdo ten sidestick jako ochutná, tak pak vlastně zjistí, že to je jako spíš ten menší problém, že to ti do té ruky sedne a ty vlastně jenom jako dáváš nějaký impulzy a tím to letadlo řídíš a ano, jak jsi to řekl vlastně správně, fakt jako už to necítíš, že to letadlo se samo vyvažuje, ty tam do toho nějak jako nehrabeš, prostě pracuješ s tím opravdu v režimu jako drobných oprav. No a spíš bych řekl, že vlastně Airbus už je ukázkou toho, že to letadlo má dole pod palubou nebo pod podlahou prostě spoustu jako počítačů a vlastně cokoliv uděláš, tak to jako přes nějaký ten počítač obrazně řečeno jde a ten nejdřív teda vyhodnotí, jestli to je vlastně v nějakém režimu letové obálky nebo jestli je to prostě bezpečný a pokud ne, no tak ti prostě buď to tu operaci jako zamítne, ale tím mám třeba na mysli, kdyby se jako z nějakého nesmyslného důvodu rozhodl, že to letadlo obrátíš na záda. No tak to letadlo prostě na nějakém úhlu jako náklonu prostě už dál netočí, protože přece nepotřebuješ za normálních okolností to letadlo dostávat jako na záda. A takhle je to jako i s jinýma věcma, že když třeba bys jako chybou v pilotáži to letadlo dostal na nějakou hranu třeba pádu nebo něco, tak ten aeroplán zkrátka prostě udělá nějaký manévr, přidá plyn a prostě něco udělá, aby si nespadl. A to je dobrý. Tato automatizace skvěle funguje. Musím opravdu říct, že jako když to pochopíš a zžiješ se s tím, tak ti to jako ohromně uleví, ale určitě v žádném případě to není, že tam napíšeš jako Paříž nebo New York a enter. Jo. Dokonce bych řekl, že na Boeingu, když jsi přišel do letadla, tak si jako tý práce na zemi měl vlastně trošku míň, protože ty do toho letadla musíš nandat data. To je prostě jako kdybys vzal nějaký počítač, prostě do kterého jako nandáváš aktuální data, teplotu, různé váhy, prostě parametry, která dráha, ze který jako poletíš a já nevím, odletovou trať. To tam všechno musíš nějak jako nandat, napočítat samozřejmě přesně všechny ty vzletové parametry a tak, tak to tam do toho nějak naláduješ a pak to letadlo ti samozřejmě adekvátně teda tomu, co jsi mu tam dal, tak jako pracuje. A teď na tom Boeingu toho bylo přece jen trochu míň, zatímco na Airbusu tam si fakt jako na zemi se neflákal. To toho byly hrozný kvanta, co jsi tam musel nandat. Ale zase za letu na tom Airbusu, když teda všechno fungovalo, tak jsi jako opravdu moc nic jako, ne že nemusel dělat, ale prostě byl to takový jako kontinuální monitoring a furt něco samozřejmě řešíš a rozhoduješ, ale spíše to takový jako provozní. Když to na tom Boeingu, tam v té práce bylo podle mě za letu jako zase trošku víc. No. Na zemi to bylo na to delší kafe, za letu si musel trošku víc máknout. Ale co je dneska u těch moderních letadel, a je to fakt jako můj subjektivní názor, prostě když se potom začne něco sypat na tom letadle, tak jako není někdy úplně jednoduchý jako to prostě uřídit, protože teď musíš jako sladit tu symbiozu toho a ty synergie toho, že letadlo navrhuje nějaký řešení, eventuálně něco si udělá i trochu samo, pak to něco chce od tebe, v jednu chvíli seš spíš operátor, pak zase musíš být jako ten kreativec, protože čipy už přestali pomáhat, protože udělali, co udělat měli a teď teda je to na tobě. No a tohle někdy jako je vlastně jako tak složitý, že se některé posádky třeba i přiznají, řeknou, hele, my jsme tak jako vlastně až úplně jako nevěděli, co se to tam jako v tu chvíli děje. A teď se přesně dostáváš zpátky k tomu, je to počítač. To znamená, musíš s ním zacházet tak, jako s počítačem. To znamená, netvořit nic novýho. Jako, a já vím, že jako instruktoři z Airbusu říkali, hele, největší maléry s Airbusem nastaly ve chvíli, kdy si posádka myslela, že při nějaký technický závadě vymyslí něco, na co nepřišlo prostě x set inženýrů na zemi.
Takže jakýkoliv hledání nějakých nových řešení a nových alternativních cest většinou jako přinese dramatické zhoršení jako tvý situace. No, takže ty tak jako trochu jedeš jako operátor v tom, že děláš, co dělat máš, a pak vlastně se dostaneš do chvíle, kdy musíš jako provozně nějak jako rozhodnout. No a někdy je to složitý, no. Jako musím říct, že tohle není úplně příjemný někdy. No, já se právě chci dostat k tomu, jestli to tím pádem je do jisté míry jako stresující práce, jestli tam je jistý napětí. A chci se dostat k tomu jakoby nastavení v hlavě, které má pilot. Že vlastně si to představuji, může to být tak, že ten chlapík v tom kokpitu v podstatě sedí a kouká, takže pro nezaujatého to vypadá, on nedělá nic, ale ono mu to může v palici strašně šeltovat, cítit úzkost, zodpovědnost, obávat se něčeho, co za chvilku přijde, a může toho řešit strašně moc na více úrovních. A teď co z toho je pravda? Jak to je? No, úzkost bych asi jako neříkal, že by měl pilot jako cítit. Já si myslím, že ta role toho kapitána nebo obecně jako pilotů dneska, protože všechno se lítá ve dvojčlenkách a možná, když teda ještě bych vzpomněl na to, zapne se autopilot a všechno se stane samo. On jako autopilot dneska hodně pomůže a vlastně odebere takovou tu rutinní práci, protože když letíš ručně, ono tak to jako moc víc už nestihneš. Jo? To je opravdu, že letíš a ten druhý, který tam s tebou v kokpitu je, ten dělá veškerou obsluhu přístrojů, komunikaci, nastavování věcí a tak. A to je samozřejmě jako jednak hrozně nekomfortní a hlavně to nevydržíš dlouho, že jo? Takže představa, že letíš někam 13 hodin a jeden tam prostě páčkuje nebo volantuje a ten druhý mu tam dělá veškerou obsluhu. Takže to, že dneska na palubě je autopilot, že tam je jako vysoká míra automatizace, je možná taky důvod, proč už tam nesedí pět chlapů, nebo ženských dneska, ale prostě proč tam sedí jenom dva, a přitom je to pořád jako velmi bezpečný, jo, nebo vysoce bezpečný. No, ale já myslím, že jako to hlavní, co vlastně dneska piloti a k čemu jsou cvičený, je takový to jako bejt prostě před letadlem, ne bejt za letadlem. Jo? Protože, rozveď to, co tím se myslíš? Že ty vlastně, krom toho, že vlastně permanentně musíš okamžitě reagovat na jako situace, které vznikají. Prostě pokud by ses měl, já nevím, ve vzduchu potkat s nějakým jiným letadlem, nějakým kolizním kurzu, může to být nějaký manévr, který musíš udělat, reaguješ hned. Ale vlastně jinak je to vlastně permanentní monitoring stavu a permanentně vlastně modelování toho, co přijde. Takže ty víš, že prostě, já nevím, se blížíš do oblasti, ve který bude špatný počasí, že jo? Tak si stáhneš prostě nějakou aktualizaci počasí, abys věděl, jak se ta situace vyvinula. Ono něco jiného je letět do Paříže, něco jiného je letět 14 hodin. To znamená, v čase, kdy startuješ, tak máš nějakou predikci vývoje toho ale počasí, to ale za 8 hodin se to může třeba i jako změnit a může to být i jiný, než ta pravděpodobnostní vlastně studie vývoje počasí předpokládala. No takže je dobrý jako ty věci prostě třeba řešit. A může se stát, že, já nevím, vybereš si prostě potom jinou trasu nebo už s předstihem prostě poletíš malinko jinudy, aby se vyhnul třeba těm jako nejhorším oblastem, kde jsou třeba nějaký jako bouře do velký vejšky, které samozřejmě nejsou jako bezpečný tudy letět a podobně. No a plus vlastně neustále jako monitoruješ to, jak to letadlo prostě funguje, jestli je třeba, já nevím, spotřeba paliva podle toho, jak to bylo naplánovaný, protože kdyby nebyla, tak je fajn se zamyslet, proč tomu tak je. Letíš níž a ta spotřeba je vyšší, nebo ti nedej bože to palivo někde třeba skrz díru v motoru v křídle teče, nebo prostě jestli na jednom křídle toho máš míň, na druhém víc, prostě proč to tak je. Takže vlastně je to jako taková, možná když bych to trošku jako nadsadil, tak je to hodně taková jako administrativní a neustále vlastně jako monitorující práce, kdy jako sleduješ parametry, jestli je všechno v pořádku, samozřejmě furt musíš komunikovat se zemí, rozumím, s lidma. A snažíš se být krok napřed tomu, co může přijít. Ano. A prostě vždycky je dobrý si říct prostě tak, letíme do blbýho počasí a co to může znamenat. V jaký jsme výšce, jakou máme váhu, jsme schopni ještě třeba nastoupat a dostat se nad třeba tu bouřkovou oblačnost, nebo někde, když se přelítávají nějaký takový ty instabilní čáry, prostě jako squall line a podobně. Jo, tak zhruba nějak v tomhle tom. Prostě jako dívám se dopředu a furt si říkám, co by z toho mohlo být. Je to pro nás bezpečný, nebezpečný, budeme řešit tu situaci a tak dále. Nejhorší je vlastně, když se dostaneš, jak říkám, za letadlo, to znamená, že už jenom reaguješ na to, co nastává. Tam pak jako extrémně hrozí riziko, že vlastně ztratíš se v tom, co všechno se na tebe sype, začneš věnovat prioritně pozornost třeba
podružní maličkosti a neřešíš tu podstatnou a hold pak někdy to může vyústit v to, že ten řetězec jakoby těch chyb a pochybení není včas přetnutý a pak je z toho na konci nějaký vážný incident nebo nedej bože teda i, jak se říká, accident, jako teda opravdu ta nehoda. Takže vždycky je dobrý jako být před letadlem a nedostat se vlastně do situace, kdy ty okolnosti řídějí tebe. Jo? A ne, že ty můžeš řídit okolnosti, to asi ne, ale jako, aby si zkrátka dokázal v té situaci vždycky najít tu správnou cestu. A to je asi jako to nejtěžší. No. A tohle je vlastně jedna z věcí, které ty školíš. Protože a to je to, kde jsem si říkal, tak to mě, já bych si dlouho povídal čistě o lítání a mám milion otázek, který se teda všechny asi už někdy odpovídal a slyšel, ale já bych je chtěl slyšet taky. Ale ta druhá věc, když jsme se spolu bavili tuhle na kafi, tak jsem si říkal, to rozhodně chci jako pro posluchače a diváky Houseboatu, tak to je vlastně jakoby aplikace tvých velmi rozsáhlých, prostě celoživotních pilotních zkušeností a kapitánských zkušeností jakoby v praktický život a do managementu a leadershipu a řízení. Protože už jenom to, co si teď popsal, to už najednou tam podle mě x lidí napadaly ty paralely, že vlastně i v životě, tak si ho něco lepší myslet trošku o krok dopředu a podobně. Co tedy ze svých zkušeností tak jako vytahuješ a co z toho ty vidíš, že má smysl jako pro praktický život? No, já myslím, že lítání je dobrá inspirace. Já samozřejmě kamkoliv člověk přijde, asi to potvrdí kolegové, zvlášť když jsme v covidu byli všichni na zemi a nikdo jako nelítal, že jo, tak že kamkoliv člověk přišel a teď jako řekl, já jsem jako lítal nebo byl jsem v letectví a všichni jako chtěli slyšet ty historky, že jo, a jako každýho to nějakým způsobem zajímá, protože letí pak v létě na tu dovolenou a teď jako tak špekuluje, co se to tam za těma panceřovanýma dveřma děje. A teď to drncá, tak je to nebezpečný, není, je to chyba tam těch vpředu, nebo... Přesně tak, že jo, a teď jako tvrdý přistání a měkký přistání a to mimochodem to je docela jako... Ne, tak to si necháme na jindy. To jsou debaty na hodiny a strašně, ale bych to probral. Jo? Přistání v bočním větru, no, proti, to jsou krásné věci. Ale pojď do toho, do těch paralel. No, ona dneska v podstatě asi žádná aerolinka už nějak úplně jako neřeší, jestli ten kapitán a druhý pilot, jestli jako to umí. Oni ho přeskoušejí, vycvičejí samozřejmě, ale prostě to se bere jako samozřejmost. Prostě jo. Když děláš tuhle práci, tak je to prostě jasný kvalifikační předpoklad, musíš mít. Ale vlastně dneska už všichni berou tuhle práci spíš jako manažerskou. Konkrétně u toho kapitána letadla je to v podstatě permanentní a nekončící jako řetězec rozhodování. Někdy teda maličkostí, někdy třeba i vážnějších nebo někdy poměrně jako zásadních věcí, ale prostě je to takový jako kontinuální rozhodovací proces a vedle toho samozřejmě je to i jako opravdu dobře, já nevím, jestli říct jako agilně, nebo to je jedno, co jsou dnes ty moderní jako termíny, je to prostě dobrý leadership. Jako, ta posádka je jako specifický útvar, to většina zaměstnaných lidí jako nezná, ale každý let ta posádka je jiná. To není, že chodíš se stejnou partou a teď víš, že prostě Pepa je takovej a tadyhle Marie zádu je taková, maková, prostě ta stevardka je rychlejší, tahle je pomalejší, tady tenhle ten copilot nebo kapitán je takový, makový. Ne, prostě každý den vlastně letíš jako s někým jiným a díky tomu vlastně ohromně nabývá jako na významu to, že ty lidi musí teda dělat svoje rutinní úkony absolutně důsledně. A to je jedno, že dělají 20 let a 4x za den. Prostě ta důslednost jako v těch rutinních úkonech je absolutně klíčová, že mají standardizovaný postupy, který dodržujou. K tomu je nějaká standardní komunikace a nějaký jako call-outy, jako povely, kdy prostě, jestliže ty řekneš check, tak ten druhý chápe, že to bylo zkontrolováno. Když řekneš set, tak ten druhý chápe, že jsi to udělal. A pak jsou samozřejmě jako chvíle, kdy ještě musí být ten takzvaný třeba cross-check, to znamená, že je to tak důležitý úkon, kdy ho musí zkontrolovat oba dva, než ho udělají, aby neudělali takovou nějakou jako nevratnou chybu, nebo prostě něco, co už potom jako ti tu situaci buď to dramaticky zhorší, anebo teda opravdu tím pošleš to letadlo do záhuby. Není takových situací moc, ale existují v tom letadle a samozřejmě všichni jsou na to dobře cvičení. Takže já jsem vlastně úplně náhodou kdysi takhle přišel k tomu, že jeden kamarád mě požádal o nějakou přednášku jako pro manažery a teď vlastně vem tam něco a řekni něco o tom lítání a o tom, jak se rozhoduje. A takhle to vlastně jako vzniklo, takže už jako x let zpátky tohle vlastně dělám teď teda od začátku covidu se spoustou manažerů vlastně spolupracuju i jako právě v revizi nějakých postupů anebo třeba právě i jako v nastavení teda takového toho mentálního modelu, jak se ty věci řeší a jak se vyvarovat takových těch jako nevratných chyb, když na to rozhodnutí prostě máš málo času. A to je právě
to je možná ten rozdíl oproti takovému tomu těm neleteckým a leteckým profesím. Zkrátka v letadle, když nastane nějaký problém, tak to nezastavíš na krajnici, nezavoláš jako kámoše na telefonu a pojď mi pomoct. Prostě musíš si nějak poradit, no. A tohle to je jako téma, který musím říct, že funguje, lidi to zajímá, i když, jak já vždycky říkám, jako kvalita vysílače taky závisí na kvalitě přijímače, čili jako pro některý manažery anebo třeba lidi z provozu to zafunguje úplně skvěle, protože oni si umějí představit za tím, co jim říkáš, nějakou už konkrétní akci přímo jako v jejich profesi, ale někde hold, lidi naslouchají a berou to třeba více jako historky z lítání, což je trochu škoda, protože si myslím, že to ponaučení právě třeba v tom rozhodovacím procesu jako v nějaký efektivitě a optimalizaci těch postupů, že tohle určitě jako přínos má. Je to asi samozřejmě i na mě jako na případném jako trenérovi a lektorovi, abych jako lidem vysvětlil, jako proč se vyplatí těmhle těm jako příběhům z lítání a těmhle těm jako inspirativním nějakým momentům jako naslouchat, ale ono záleží, dosti často se stává, že třeba právě se dohodneme i na jako pokračování, že to není teda jenom jako workshop nebo nějaký třeba často taky děláme team building i s využitím jako letových simulátorů a trenažérů kabinových, kde vlastně dostáváme ty týmy do trošičku jako vypjatějších situací. Já nevím, simulujeme třeba požár, prostě zadýmení kabiny a teď vlastně ten tým kolegů řeší, jako kdo je teda vlastně lídr. Teď ten lídr třeba se hraje, jakože vlastně kolabuje, tudíž ta skupina si musí v zadýmeném prostoru trupu letadla vytvořit nebo vygenerovat jako nějakého sekundárního lídra, který teda převezme to velení a ten zas přijde na to, že třeba jako ty evakuační cesty, kterýma chtěli to letadlo opustit, jako nefungují a teď musí u toho řešit ještě nějaké jako zadání, které dostali. Takže říkám, je to jako můžeš namodelovat spoustu situací a vesměs jako si to ty lidi uvědomují, že jako je to inspirace pro neleteckou profesi. A často se pak stává, že jdeme třeba jako do jako i postupů, který ta firma má. A teď zjistíme, no jasně, tadyhle je prostě mašina ze 2,5 miliardy, dělá na ní 15 lidí, je to v podstatě struktura podobná jako posádka letadla, akorát, že teda oni se znají, že se spolu dělá jako den co den, no ale najednou zjistí, že taky dělají checklisty, taky se to zapíná a vypíná. No to je totiž přesně ty procedury a konkrétně definované postupy, to jsou věci, které buď v tom běžném životě jsou taky, anebo naopak nejsou, když to u toho lítání, za ty dlouhé roky fungování prostě leteckého provozu, tam už to je vychytané, tady bývá chyba, tady je potřeba právě crosscheck, tady je potřeba určit i pořadí standardně. Je to přesně podle tak. Urgence, průšvihu třeba a podobně. Ano, přesně takhle to říkáš správně. Ono, bohužel teda ta zkušenost jako v lítání je někdy zaplacená opravdu jako lidskýma životama a každá nehoda nebo nějaký vážnější incident, který se v letectví stal, tak přes veškerou tu tragédii, která přitom byla, tak je to vždycky vlastně jako veliký ponaučení a vždycky se jako ukáže, kde byla v systému díra. Já jako, no tak říkej ponaučení, já se na ně těším. Ne, principy, tak, metody, řízení, rozhodování, jsem s tím. Určitě každý systém vždycky nějakou díru má. Jo? To je, možná jsi to i slyšel, takový ten jako Swiss cheese efekt. Jo? Prostě, když by si nakrájel emmental a teď ty plátky takhle seřadil za sebe, tak si přeci řekneš, no, nikdy se nestane, že by nějaký 3-4 jako plátky byly v zákrytu, takže tam prostě čím tu špejli. A ono se to skoro vždycky stane. Vždycky ti něco jako unikne, jo, v tom systému. A takhle se může stát, že prostě třeba klíčová osoba jako v systému tam přežívá roky a roky a vlastně jako ve chvíli, kdy se potká potom s nějakým momentem, kdy musí správně rozhodnout, jako v tom lítání to samozřejmě může být nějaký letový manévr a najednou zjistíš, že ho prostě nezvlád, ale to nemusí mluvit o pilotech, že mluvíme o manažérovi, který o sobě vlastně tvrdí, že je krizový manažér, že zvládá jako rozhodování pod enormním tlakem v krátkém časovém intervalu a ve chvíli, kdy najednou ta situace nastane a on je 10 let v té pozici, tak prostě selže. Tak nevydrží třeba jenom ten tlak, anebo prostě zkrátka zvolí jako úplně špatnou cestu, protože nesleduje vůbec jako trendy nebo neví, jak reagovat. Jo. Mají třeba piloti, no, máte vy jako piloti třeba nějaké pořadí, v jakém pořadí právě podle urgence, jak se strukturují problémy a jak se řeší?
Ono jako, můžeš na to jít samozřejmě čistě jako technicky, to znamená, že jsou nějaký závady, které můžou mít jako, já nevím, jako obrazně řečeno level 1, level 2, prostě, a tak fajn, tak jako ta nejurgentnější řeším jí, tak řeším následně tu další, ale ono to většinou bývá trošku jako jinak a selský rozum funguje taky, jo. Vzorově, vysadí ti motor za letu. A to je situace, která, pokud to teda není, že s tím ulít ještě nějaký velký kus křídla, tak je to situace, kterou by měl dobře standardně vycvičený pilot jako zvládnout. Taky ve většině případů to prostě dopadne, že cestující mnohdy ani nevědí, že ta situace nastala. Ale záleží samozřejmě na situaci, jestli se to stane ve chvíli, kdy to letadlo takzvaně rotuje od země prostě a nějak se drápe do vzduchu, nebo jestli je to horizontálním letu. Vždycky na to je nějaká reakce. Čím dramatičtější ten moment je, třeba právě u země, tak musíš jako reagovat opravdu jako rychle. Tam to je zrovna jedna z těch mála chvil, kdy musíš zareagovat prakticky teda do vteřiny, nebo já nevím, co nejrychleji. Jinak většinou spíš ten spěch letadle vede k tomu, že děláš chyby, jo? Že je dobrý jako v klidu prodejchat a začít prostě pracovat jako v nějakých standardních modelech. No a teď ten motor, když vysadí, no tak je to prostě, jak kdyby se ti rozbilo dynamo někde na kole, jako na kole po babičce. No prostě přestane svítit světlo, že jo? Jako najednou v tom letadle nefunguje spousta věcí. A teď, protože už ti zbývá jenom generátor z druhého motoru plus nějaký jako ještě další alternativní zdroje, no tak to letadlo si samozřejmě automaticky vypne věci, které nejsou potřeba. Třeba kuchyňka. Nebo že asi jako není v tu chvíli důležitý jako vařit lidem kafe nebo ohřívat jídla. Nebo ten entertainment, že jako lidem zasnou obrazovky. Protože ty potřebuješ tu chvíli, aby ti fungovaly přístroje, aby prostě jako to letadlo bylo napájené. No, samozřejmě to letadlo v té první reakci ti na nějaký z obrazovek začne ukazovat takový jako elektronický checklist, co máš dělat, právě v závislosti, že ti vysadil motor. Jenomže pak se ti tam takhle přesto začnou objevovat jako další stránky, které ti říkají, nefunguje ti gely. Kuchyňka, nefunguje ti entertainment, nebo prostě jak to tam to letadlo prostě generuje dál. A teď už je na tobě, aby ty si řekl, to mě nezajímá, to je vedlejší, tohle to já nepotřebuju, tohle to zrovna potřebuju a vracím se jakoby k tomu začátku. Mám vysazený motor, ten musím nějakým způsobem zajistit, musím se rozhodnout, jestli se udržím v téhle vejšce, jestli budu stoupat, nebo co budu dělat prostě po vzletu třeba a podobně. A pak teprve vyřeším ty ostatní věci. A já vždycky říkám, konkrétní třeba takový jako pravidlo vždycky 4D, že jako delete, delegate, drop, no a můžeš samozřejmě občas třeba říct i delay, jo. Uh-huh. Takže fajn, tohle je důležitý, to budu dělat, ale tohle, to je naprosto nepodstatný, to můžu úplně klidně smazat a to se vyřeší až na zemi. Tohle je to věc, kterou budeme řešit, ale budeme ji řešit až jako úplně poslední. A samozřejmě strašně důležitý je jako v tom letadle, zvlášť teda z pozice kapitána, nepropadnout takový tý supermanský pozice, já to tady všechno vyřeším sám. Jste tam na to jenom dva, čili vždycky se musí spousta těch věcí jako delegovat. Jo. A s tímhletím právě hrozně často, zvlášť třeba jako stará generace kapitánů, který jako nebyli úplně zvyklí, že druhý pilot je, pokud jde o tu pilotáž vlastně jako na stejný úrovni, tak jako hrozně s tím válčili, že nechtěli třeba předat řízení při té závadě, jako nechtěli předat tomu druhému. Já jsem to zažil, když jsem jako byl mladěch, tak jsem tam viděl prostě ty starý borce a to bylo jako fakt dobrý letce, jo, ale prostě mu zhasly přístroje a on stejně jako řídil dál a takhle koukal druhýmu pilotovi. Jo. A teď instruktor zezadu na simulátoru nám říkal, chlapi, jako to asi úplně dál nepůjde. Jo, jako, a teď jako na toho kapitána, hele, prostě musíš to Standovi předat. Proč? Vidím, ne? No vidíš, ale blbě. Zatímco on to má přece, no je druhý pilot. No to přeci nevadí, on je na to úplně standardně vycvičený. Takže tím chci říct, že tohle je třeba jedna z těch docela funkčních pouček, prostě delegovat, držet si furt jako ty priority, případně některé věci jako neřežit, protože prostě v tu chvíli opravdu jako nejsou podstatný. Jo. To, že nesvítí obrazovky, když máš vysazený motor při zletu, no a co? No, to je vlastně i ty kroky, jakože první vůbec zhodnotit závažnost všech problémů a až pak teprve začít řešit právě podle té urgence. Asi tak, jak je, určitě jo. No. Ono vlastně jako tě k tomu vede i svým způsobem to letadlo. Když třeba budu mluvit o Airbusu a pochopitelně, když bychom vzali teď ty úplně jako nejnovější generační letadla, no tak to je přesně o tomhle tom, že tam se ti vlastně ve chvíli, kdy ta závada nastane, tak se ti prostě objeví nějaký elektronický checklist, což je vlastně list úkonů, který máš udělat a ten je nastavený tak, aby si v podstatě
zastavil zhoršování situace. Jo. V mnoha případech to pomůže, že tu situaci i vyřeší, ale ne teda úplně stoprocentně ve všech případech, nicméně, jak říkají výrobci, prostě určitě by to mělo zabránit tomu, aby se situace už dál nezhoršovala. Tam seš, jak říkám, seš svým způsobem jako operátor, protože nemá smysl špekulovat nad tím, jestli tenhle úkon udělat dřív nebo později, ale je dobrý se tam právě jako prostě tam se soustředit na to, aby se opravdu neudělal ten jako nevratný krok, protože když teda budeme dál žít tenhle ten příběh, že nám vysadil motor, nebo že hoří ten motor třeba, no tak z logiky věci je jako žádoucí ho nějak co nejdřív uhasit, že jo, ten motor. A teď klasika, má to nějakou posloupnost, kdy se samozřejmě dostaneš k tomu, že ten hořící motor jednak vypneš a pak ještě teda odpálíš nějaký hasičák. Pakliže na dvoumotorovém letadle nedodržíš tuhletu sekvenci a ještě v nějakým ukvapeném záchvatu vyhasíš motor opačnej, to znamená ten jediný, který ti funguje, tak si udělal jako opravdu nevratnou chybu. Ano, sešli 11 km nad zemí, tak se s tím jako třeba i, pokud tam neodpálíš teda ten hasičák, tak se s tím třeba něco i jako ještě dělat dá, ale pokud to uděláš po vzletu, tak to je jako opravdu jako víceméně fatální situace. Klasický vzor, já když to třeba na těch workshopech ukazuju, tak máme tam i jako case study, teda případ právě takhle nešťastně vypnutýho motoru po vzletu na Tajvanu a tady ta chyba prostě stála 40 lidí život. Jo? A bylo to jenom proto, že prostě jeden z té dvoučlenné posádky prostě nedodržel to, co měl, nepočkal si na ten cross-check, nepodíval se, jestli teda ten, kdo v tu chvíli řídil, drží ten aktivní živý motor, tu páku v ruce. A ono se to pak snadno splete, jestli engine number two, engine number one, no a je to. Ale ono, aby to fungovalo zase pro lidi, kteří jako nesedějí denně v letadle, tak je vždycky fajn si nejdřív vzít jako nějaký vzorový případ prostě jako z provozu a pak si ho prostě z konkrétního provozu třeba té firmy a pak si vlastně jako ukázat, tak podívejte se, to je stejný, jako řešili tady v tom letadle u této závady a použili na to tyhle modely a dopadlo to dobře. Prostě vidíte, že všichni odešli po svých, letadlo se opravilo a do dneška lítá. A tadyhle, jak byste teda řešili, a snažit se to jako vtáhnout do té hry, prostě ne, že se bavíme, jak tady z chlapíka, který vede prostě nějakou velkou mašinu nebo fabriku nebo něco, jak z něj udělat pilota snadno a rychle, ale říct mu, hele, pár věcí z toho lítání prostě funguje. V lítání seš vysoko, seš ve tmě, seš nad nějakou neobydlenou oblastí, nikdo ti neporadí, seš tam na to sám se svým kolegou, plus vzadu s posádkou, musíte využít ty zdroje. A musíte si prostě poradit a musí to dopadnout dobře. Tohle je taky výborný, no. Často slýchám takový to, no jo, ale tohle to se mělo řešit dřív a mělo se to dělat jinak. Fajn, souhlasím, ale teď musíme vařit z toho, co je v kuchyni. Prostě. Teď musíme řešit tady. Jste nad neobydlenou oblastí, Určitě by to šlo líp, kdyby tady byl expert na to a na to. Fajn, není tady, ale my to vyřešit musíme. Hele, to jsou ty cvičení NASA, to se používá, protože posádky musí povinně absolvovat vždycky každoročně takzvané CRM kurzy, to je jako Crew Resource Management. A je to jako hezká hra. Zase, když jsi v ČSA, což byla jako z pohledu takových těch velkých globálních hráčů vlastně jako malá aerolinka, tak nás tam bylo třeba, já nevím, 650 pilotů, pak když jsem přišel do Turkish Airlines, tak tam nás bylo 5400, takže tam si opravdu nikdy nevěděl, s kým letíš. A tudíž jako tady ta hra na to, že ty lidi jako musí prostě trénovat ty situace, přesně, musím si poradit, musím na to přijít, ten umí to, ten je silnější. Kdyby tady se mnou byl Franta, co letěl především, to bychom to zvládli v pohodě. OK, ale stalo se to teď. A na to jsou právě třeba hezký, jako NASA má cvičení, ale to je takový trošku, jak z toho Apollo, prostě, že jako přineseš na ten stůl takhle, já nevím, nějakou plastovou trubku, tadyhle přineseš toaletní papír, teď to tam naskládáš a řekneš... Pánové, udělejte filtra. A teď řekneš, přesně, jo, a jste na poušti po nouzovém přistání a jak si s tímhle tím poradíte třeba, jo, nebo jak to, a teď pochopitelně ty posádky, ty týmy, že jo, potom se navzájem jako hodnotěj, takový ten jako 360 assessment, že teda řeknou, hele, a tenhle ten má sklon k tomu, že se v tom týmu veze. Jo, ten prostě se schová za jinýho a nikdy nechce rozhodnout. A tenhle ten naopak je dominantní a chtěl by rozhodovat všechno a tu posádku pak tlačí třeba jako do nedobrých situací. Ale zase ten první třeba, když dostane úkol, tak ho svědomitě dotáhne a ten druhý sice má odvahu dělat rozhodnutí, ale půlka z nich je špatná. Vyberme to dobrý, pojďme to spojit. No a tohle, a teď seš tam lídr, teď seš tam kapitán, který v podstatě je ta finální autorita. Ty musíš jako s těma zdrojema pracovat. A vždycky nakonec to na tebe dojde, že řekneš, tak půjdeme teda doleva, ne doprava prostě, jo. A tohle jsou jako hry, které jsou jako
v letectví Alfa Omega, určitě to je prostě jako denní chleba, prostě aerolinek, ale jako do toho civilního provozu se to dá opravdu jako krásně překlopit a je to i trochu jako zábavný, je to prostě není to takový to běžný prostě jako školení, ale prostě jo, fakt jo. Jako, a plus ještě bych chtěl říct možná jako jednu maličkost, jo, která teď zvlášť za ty 3 roky, co se tomu intenzivně věnu, jak strašně důležitý v těch aerolinkách vždycky bylo a je vybírání lidí. Jo. Já mám pocit, že v tom jako neleteckém světě často vidím, že nebo slýchám takový ty názory, no jo, když ale oni dneska všichni fluktujou a oni jako nám za rok odejdou a jako co, tak my se tady nadřem, aby jsme je kvalitně vybrali, pak je rok školíme a oni nám utečou. Je mi to jasný, že asi ten trh práce dneska takhle funguje. Letectví je dobrý v tom, že trošku funguje na nějakém principu seniority a ty lidi třeba až tak úplně jako nefluktujou, ale přesto možná s vědomím těch jako následků, tak se tam jako ty výběry a ten výcvik jako nefláká. Ono je to teda daný taky částečně předpisem, který úplně nejde obejít, ale jako je to jako prima, že si prostě pořád jako dávají ty aerolinky práci s tím, že definujou, koho chtějí, jakýho člověka chtějí. A to nemyslím teď jenom jako piloty, ale i stevardky a samozřejmě v tom širším smyslu i jako veškerý personál, který v tom provozu je, protože já často ukazuju, když třeba nejsme jako s manažerama, ale lidma z provozu, tak vždycky ukazuju takový fotky a videa, jak třeba ten personál, co objíždí letadlo a nakládá kargo nebo do něj napouští vodu, odčerpává toalety a podobně, no tak prostě jak blízko jsou vlastně jako ke kritickým částem toho letadla a mám takový video, kdy právě nákladáček, který odsává teda prostě ty toalety a podobně, tak nacouvá do toho letadla, takže prostě do něj udělá díru do přetlakované části. Jo. Prostě protrhne ten potah. A teď na tomhle vlastně ilustrujeme to, že tak a co teď ten člověk, který sám sebe cítí jako toho, že je jako ten poslední v řadě, tak co teď udělá? Tak on samozřejmě může se podívat, nikdo mě neviděl, tak odjíždím. Co bude následovat? To letadlo, tak pokud si toho nikdo nevšimne, že tam ta díra v trupu je, což se samozřejmě může stát, byť okolo letadla chodí ještě ramp control a tak, ale přesně, a jsme u čís efektu, protože prší, pilot prostě oběhne letadlo, rychle udělá prostě takový ten jako walk around externí, rychle, a nebo je tam šero, tma, prostě nevidí tam zrovna dobře, baterka tam nedosvítí. No a to letadlo nastoupá nějakou výšku, pak se na to přijde, že jako jim utíká přetlak, to letadlo se vrátí zpátky. Nejde o život, ale samozřejmě může jít o to, že jsou tam nějaké finanční škody a tak dále, reputace a podobně. A teď vždycky říkám, vidíte, a teď byste si řekli, člověk, který jezdí vlastně s takovým jako hovnocůcem, jo? Ale jak je strašně důležitý, jak je strašně důležitý prostě pro tu bezpečnost a protože řekne, hele, kurník, já jsem tady nacouval o 10 čísel prostě víc a udělal jsem tam děru do letadla. A vlastně v letectví vždycky bylo ano, jako asi dostaneš za ucho, ale především díky, že jsi to řekl, jako že se s tomu takhle postavil. A tohle já jako v těch firmách jako vidím, že někde se snaží budovat tu firmní kulturu, ale prostě nedaří se to, možná právě protože ty lidi třeba nejsou jako důsledně vybíraný. A v tom letectví jako tohle ještě jako pěkně funguje. A i ten kontinuální výcvik, to, aby ty lidi prostě to nelajdali, aby byli jako v rámci nějakých rekarentů a cvičení pravidelných, aby byli vlastně jako ověřovaný, prověřovaný, že ty věci umějí. To není jako úplně k zahození, si myslím. Výborný, výborný. No. Díky moc. My jsme se dostali víceméně jako na závěr, nakonec. Já bych tě poprosil teď jako takovou jako bonusovou část, kde bys mohl říct třeba jako 5 věcí, které tobě připadá, že jsi přetáhl do svého života a připadají ti jako důležitý a smysluplný, že vlastně i z toho. Pokud si budete chtít poslechnout i osobní postupy pro vlastní život, které pilot Vojtíšek doporučuje a sám používá, můžete se zařadit mezi odběratele mého kanálu na www.herohero.co/Petr Horký. Získáte vliv na výběr hostů, možnost účastnit se natáčení a nebo volit otázky. Získáte také obsah bez reklam a hlavně získáte bonusy, které pro odběratele připravuji. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.